hezky. To je blbý, že nemá ten klacek. No a jdi k ním. Enži, lehni! Výborně. No, super. No, tak tohle já myslela, že nezalehává. Tak super. Já se omlouvám, já jsem nejedný, tak lehni, Enži, lehni! A ovečka to přežije. To má bezvadnou poslušnost. Super. Mám skočit? Ne, dej jí okolo a běž. A vždycky, když začne divočit, tak ji odlož. Dobře, běž okolo. Tak. A odlož. Enži, lehni! No ne, musí být zase. Jednak jí chybí ten klacek, podle mě. Měla by mít v ruce. No, ale tak nepotřebuje, ale vůbec neumí chodit s těma ovcema. No, pojď sem, ale takhle je spíš. Tak nám se to kecá, že už to máme okoukaný jak svině. Ona to nikdy pořádně neviděla, že jo, jak se to dělá. A navíc my dva to neděláme. No hlavně, my do toho kecáme ale já jsem si to zkusil s nimi, protože za mnou No tak já první den a pak jsem řekl, že už to dělat nebudu, že bych ho akorát zkazil.